vítám vás z Prahy Východ. Děkujeme za informace, kde se právě nacházíte. Je to opravdu celá Česká republika. Dříve než představím lektorku dnešního webináře, Věru Váňovou Krejčovou, tak bych ráda webinář poslední v tomto školním roce, poslední webinář projektu SIPO uvedla. Dnes se tematicky vrátíme opět na půdu mateřských škol a také na první stupeň základních škol. Ukážeme si, jak třeba lépe uspořádat třídy, tak aby byly více inspirativní a motivující pro žáky, pro děti a aby celkově podporovali jejich práci. U posledního webináře letošního školního roku a vítám jeho lektorku Věru Váňovou Krejčovou. Dobrý den, dobré odpoledne. Hezké odpoledne všem, dobrý den. Zdravím z Litomyšle. Důležitá informace pro úvod. A vy mimo jiné těch aktivit je hodně, působíte v projektu, nebo lépe řečeno ve vzdělávacím programu Začít spolu. A to je mezinárodní program, do jehož činnosti je zapojeno 31 zemí, což je tedy velmi zajímavé, čím se vlastně zabývá, jaké jsou hlavní cíle a vize této metodiky či vzdělávacího programu. Tak vzdělávací program je osvědčený didaktický systém, který již skoro 30 let, jo, ono pořád to vypadá, že to je novinka, ale už je to skoro 30-letá záležitost. V České republice program Začít spolu běží víc než 25 let. A je to vzdělávací program pro předškolní a první stupeň základních škol, pro předškolní vzdělávání a první stupeň základních škol. A když to řeknu zjednodušeně, je to vlastně moderní metodika práce, kterou se může inspirovat každá mateřská a základní škola. Klíčové v programu Začít spolu je to, že je to program, který se orientuje na dítě, na jeho potřeby, vychází z myšlenky individualizace a od toho se vlastně odvíjejí konkrétní postupy, které v tom programu jsou. A jedním z nich je takový jako klíčový princip a to je právě podnětné učební prostředí, na kterému se dneska podíváme tady na zoubek. A to tak, aby to bylo inspirativní i pro školy, které s programem Začít spolu nepracují. A já bych se chtěla zeptat na další vaše školicí aktivity nebo témata, protože vy jste před webinářem zmínila, že právě to podnětné učební prostředí je vaše téma zamilované, školíte jej strašně ráda, tak co dál je ve vašem portfoliu? Tak já ve svém portfoliu mám taková témata, jako je, jak podpořit spolupráci mezi dětmi a vytvořit dobré podmínky pro kooperativní učení. V souvislosti s tou kooperací také, jak vtáhnout rodiče do spolupráce se školou. Pohybuju se jako lektorka a mentorka ve vzdělávání učitelů a učitelek, zejména mateřských škol, ale i na školách základních. A jsou to taková témata, která odrážejí třeba i jak plánovat vzdělávací nabídku pro děti, jak pracovat tak, abychom směřovali k rozvoji klíčových kompetencí dětí. Když se vrátím k náplni toho dnešního webináře, tak předpokládám, že u mnohých škol anebo tříd vystačilo málo, aby lépe působili na děti a právě třeba lépe podporovali v té spolupráci, kooperaci, anebo i v samostatnosti, když je to zapotřebí. Máte takový jeden tip, co by šlo třeba vypíchnout, jak udělat co a jak udělat jinak? Tak já myslím, že o tom bude vlastně celé to, co nás jako společně čeká, ale já k tomu možná řeknu jednu takovou myšlenku, protože kromě toho, že pracuji jako lektorka a potkávám se s učiteli na seminářích, ať už na seminářích, které pořádá třeba Národní pedagogický institut, anebo jsou to semináře, na které si mě učitelé pozvou přímo do jejich škol a školek, tak funguji také jako mentorka při zavádění a podpoře zavádění jako konkrétních změn.
A ty změny se právě dějí kolem, velmi často ty změny se týkají právě toho podnětného prostředí. A někdy paní učitelky a páni učitelé říkají, tak tohle by u nás nešlo. Jo, tak jako my máme ty třídy příliš malé, nebo vidí různé důvody, proč to nejde. A já vždycky říkám, že to lze úplně vždy, že kde je vůle, tam je cesta. Můžu jako spolehlivě říct, že v každé mateřské nebo základní škole lze vytvořit prostředí, které odpovídá potřebám dětí a i s tím, co máme, aniž bychom nakupovali jako náročně nový nábytek a nové pomůcky, tak i s tím, co máme, se dá uvařit mnohé. Takže... Výborně, to bylo velmi hezké poselství, jsem zvědavá na konkrétní typy, rady a návody. A dovolte mi, abych vám za Národní pedagogický institut České republiky i konkrétně projekt SIPO poděkovala, že jste si na nás udělala čas. A vám posluchačům děkuji, že jste věnovali přízeň našim webinářům. Ty jsou totiž velmi úspěšné a těší se i mnoha tisícovým zhlédnutím. A určitě, jak už jsem avizovala, můžete se k ním kdykoliv vracet na našem YouTube kanálu projektu SIPO. Dovolte mi popřát vám především krásné, zdravé, pohodové a odpočinkové léto a budu se těšit u dalších vzdělávacích aktivit, které již teď připravujeme a samozřejmě nekončíme ani s webináři. Tady v novém školním roce sledujte náš web, Facebook a naviděnou. Prosím o nasdílení prezentace a ještě jednou děkuji. Hezké dobré odpoledne ještě jednou ode mě. Já vás všechny velmi srdečně vítám v tématu jak na podnětné prostředí pro učení. Děkuji kolegyni moderátorce, že už mě představila. A já bych na úvod vlastně stručně shrnula, o čem ta naše společná hodinka, která nás čeká, bude. Tak my se podíváme vlastně na podstatu toho podnětného prostředí, co si pod tím vlastně představit, jaké má učební prostředí parametry. A budeme společně přemýšlet o tom, jak vytvořit to podnětné učební prostředí pro každé dítě, se kterým ve škole nebo v mateřské školce, v mateřské škole pracujeme. A budeme vlastně hledat takové konkrétní typy a návody, jak strukturovat prostor třídy, jak uspořádat učební pomůcky a materiály ve třídě, tak aby vlastně podporovali samostatnost dětí i jejich vzájemnou spolupráci. Už to tady vlastně zaznělo v tom samotném úvodu. Je to tak, že já vám nabídnu mnohé konkrétní praktické ukázky prostřednictvím fotografií a ty ukázky budou zejména ze škol, které pracují podle vzdělávacího programu Začít spolu, ve kterém vlastně to téma toho podnětného prostředí je takovým stěžením principem nebo pilířem, na kterém program stojí. Tak teď úplně na úvod bych se vás chtěla zeptat, jako odkud takzvaně jste, kde je pole vaší působnosti. Poprosila bych technickou podporu o nasdílení takového krátkého dotazníku, abyste zaklikli, zda pracujete v mateřské škole, základní škole. Někteří z vás možná pracujete v obou těchto zařízeních, tak pojďte si teď vybrat jednu z těch variant. Tak, vidím, že to máme zatím se nám to tady jeví nerozhodně. No je to téměř neuvěřitelné, 51% ku 49%. Tak, děkuji za hlasování.
tak zdá se, že se nám opravdu účastnická skupina dělí na dvě stejně zastoupené části, což je skvělé, protože předem mohu říct, že v tom, jak jsem si téma připravila, jsem se snažila zachovat rovnováhu i v těch ukázkách, abychom měli stejně ukázek z mateřských, tak stejné množství ukázek ze základních škol. Než do toho samotného tématu podnětného prostředí vstoupíme, tak bych se chtěla jakoby zamyslet trochu šířeji nad tím celým kontextem, jo? Protože ono se to jakoby může mnohdy zdát, že nějakým jako přesměrováním nábytku odpovíme na všechny bolesti, které řešíme. A nebo spíš ještě je potřeba položit si tu otázku, proč se tím tématem toho podnětného učebního prostředí zabýváme, jaký to má nějaký širší kontext. Tak z hlediska toho širšího kontextu bychom jak pro vás, kdo jste z mateřských škol, tak ze škol základních mohli říct, že to, kam ve vzdělávání směřujeme, je individualizace. Tedy takové vzdělávání, které reaguje na potřeby a potenciál každého z dětí. Je mu v ideálním případě každému tomu dítěti určitým způsobem šité na míru. A takový druhý směr toho vzdělávání, které v tom současném světě toho našeho 21. století sledujeme, je takzvaný kompetenční model. Vy to z rámcových vzdělávacích programů znáte pod pojmem klíčové kompetence, což jsou vlastně takové jako univerzální, dalo by se říct, životní dovednosti, kde každé z dětí směřuje ke spolupráci, komunikaci, řešení problémů a vlastně celý ten kompetenční model bychom mohli zastřešit jednou jako klíčovou dovedností. A to je samostatnost dětí. A když vlastně očekáváme ve vzdělávání tyto cíle, to znamená individualizaci a kompetence dětí, tak je potřeba si položit otázku, co vlastně potřebujeme těm dětem nabídnout, abychom vlastně k takovým cílům dokázali směřovat. A z pohledu učitelů samozřejmě nabízíme odpovídající vzdělávací strategie, což jsou prostě vhodné metody, formy práce, prožitkové učení, kooperativní učení. A abychom tyhle ty metody a formy práce mohly realizovat, tak je potřebujeme zasadit do nějakého jako konkrétního prostoru, místa, kde je realizujeme. A tady se vlastně jako ocitáme v těch podmínkách, které pro vzdělávání dětem nabízíme. A mezi ty podmínky, které jsou jako klíčové, patří právě to podnětné učební prostředí. My bychom si to podnětné učební prostředí mohli představit jako v takovémhle schématu, které jsem pro vás připravila, protože určitě víte, že to podnětné učební prostředí děti nenachází jenom uvnitř školy ve třídě, ale nacházejí ho i mimo školu. Teď v té době toho distančního vzdělávání myslím, že s tím učebním prostředím mimo školu máte mnozí z vás bohaté zkušenosti, takové to učení se venku, to bylo něco, co nás v poslední době v té učitelské komunitě hodně oslovovalo. A to je, ale není to, čím se budeme zabývat dnes. My se dnes zaměříme na to prostředí uvnitř školy. A to prostředí uvnitř školy můžeme vnímat v takových dvou základních dimenzích. Z hlediska toho materiálního zabezpečení, to znamená toho, jak vypadá to fyzické uspořádání, prostor třídy.
A tou druhou dimenzí jsou potom takové ty psychosociální podmínky, to, co patří také do učebního prostředí a souvisí to s tím, jak se ty děti ve škole cítí, jaké jsou tam vztahy, jak máme nastavená pravidla a tak podobně. Takže to, ten fokus, to zazumování toho dneška bude právě na tyhle ty dvě oblasti a ještě úplně nejvíc na tu materiální dimenzi toho podnětného učebního prostředí. Tak, když se vlastně jako řekne to podnětné učební prostředí ve třídě, tak věřím, že mnozí z vás k tomu máte mnohé představy, jo? Že pod tím pojmem, co je to podnětné učební prostředí ve třídě, se vám vybaví nějaké asociace, klidně teď můžete třeba i do chatu napsat, které ty pojmy nebo myšlenky vás v souvislosti s tématem podnětné učební prostředí napadají. Tak. Tak já se dívám, možná, že teď chviličku nechám prostor na to, abyste ty své myšlenky zaznamenali. A věřím, že v tom, co vám běží hlavou, se nám odrazí následující znaky nebo parametry, které jsem tady jako uvedla a snažila jsem se je shrnout na jeden slide, takže je to poměrně husté psaní. Ráda bych ty parametry nyní okomentovala. A to, co nás bude potom čekat dál, už bude vlastně jako prezentace konkrétních ukázek, na kterých se těm jednotlivým parametrům podíváme takzvaně na zoubek. Možná, než se úplně jako pustím do vysvětlování těch jednotlivých parametrů toho podnětného učebního prostředí, tak řeknu, že vlastně ta myšlenka podnětného učebního prostředí není ničím nová. To je více než stoletá záležitost. A jako první vlastně v pedagogice, v problematice vzdělávání s tou myšlenkou podnětného neboli připraveného učebního prostředí přišla Marie Montessoriová, která vlastně na počátku 20. století přinesla myšlenku, že můžeme ovlivňovat učení dětí, efektivitu jejich vzdělávání tím, že jim vytvoříme vhodné zázemí, dáme jim dostatek podnětů, se kterými budou moci samostatně pracovat. A to je vlastně jako v dnešní době něco, co nějak nemusíme objevovat, jsme si toho už jako dávno vědomi. A pro to 21. století mezi ty znaky toho podnětného učebního prostředí patří třeba to, že to prostředí je strukturované. To znamená, že umožňuje dětem vlastně pracovat v nějakých jakoby menších koutcích, učebních centrech. Hovoříme o takzvaných učebních zónách, které vytvářejí prostor pro to, aby každé dítě mělo příležitost spolupracovat, ale zároveň v tom prostředí nacházelo také prostor pro nějaké soukromí a samostatnou práci. Dalším takovým jako důležitým znakem toho podnětného prostředí je to, aby obsahovalo dostatek materiálu. To znamená, že učitel už není jediným zdrojem informací, ale děti získávají ty informace díky tomu, že mají dostupné pomůcky, se kterými nezávisle na osobě toho pedagoga mohou pracovat.
A dostáváme se k tomu bodu 4. Je důležité, aby ty pomůcky a materiály byly rozmanité, aby určitým způsobem samozřejmě také odrážely vývojové a věkové zvláštnosti dětí, se kterými pracujeme, což třeba v případě mateřských škol znamená velké zamyšlení se nad tím, jak vybavit třídu, máme-li jako heterogenní skupinu věkově smíšenou, kde se nám nacházejí děti od 3 let nebo třeba ještě i mladší až po ty 7 leté. Takže ta rozmanitost jakoby z toho vývojového pohledu věkových zvláštností, ale také z hlediska schopností dětí, aby to prostředí umožňovalo každému dítěti najít si tam to svoje, to, co odpovídá jeho talentu, nadání, silným stránkám. No a dál se dostáváme k tomu 5. znaku, který předpokládá, že podnětné učební prostředí je takové, které je utříděné, materiály a pomůcky jsou logicky uspořádané a existují pravidla pro ukládání pomůcek a materiálů, protože vnímáme, že prostředí třídy je prostředím, které sdílí společně početná skupina dětí, a aby se v těch pomůckách a materiálech orientovala, mají-li je dostupné, tak potřebují mít jasno v tom, kam a jak ty pomůcky ukládat. 7. parametrem je takzvaná střídmost, neboli nepřesycenost. To je něco, co ze své praxe, zejména v mateřských školách, vnímám jako velikou výzvu, protože rozhodně netrpíme tím, že bychom měli nedostatek v českých mateřských školách. Vnímám často jako ten pravý opak, že nám skříňky přetíkají hračkami, didaktickým materiálem, prostě pomůckami, a že těch podnětů je tolik, až vlastně dětem způsobují to, že se jim z nich obtížně vybírá. Takže i k tomuto bodu se dostaneme. Mezi znaky podnětného učení učebního prostředí patří také to, že do třídy v mateřské nebo základní škole vnášíme podněty, které jsou reálné, jsou to materiály ze života, že to prostředí obohacujeme, čili nepracujeme pouze s didaktickým materiálem, učebnicemi, pracovními sešity, ale vnášíme tam jako další pomůcky, které mají návaznost na reálný život. No a v neposlední řadě to podnětné učební prostředí znamená také to, že se v něm děti cítí bezpečně, že jsou v psychické pohodě, že to prostředí ošetřuje to, jakým způsobem jsou nastavené vztahy, a děti v tom prostředí mohou zažívat pocit sounáležitosti. A dost možná, že máme ještě další parametry, na které třeba byste přišli sami, berte to, že to není jako definitivní výčet, ale je to určitá struktura, se kterou já teď dál budu pracovat při tom objasnění toho, jak vnímám podnětné učební prostředí. Takže pojďme se nejprve podívat na to, co to znamená ta strukturovanost prostoru do určitých učebních zón, které vytvářejí prostor pro soukromí i spolupráci. Začneme uspořádáním třídy mateřské školy. V té levé části obrazovky můžete vidět takový plánek třídy uspořádané do koutků neboli center aktivit. V mateřské škole obvykle v každé třídě máme takové jako dvě základní zóny.
taková, říká se tomu ta zóna s kobercem a zóna, kde je nějaká umyvatelná plocha, ať už je to linoleum, marmoleum. V té zóně s kobercem se obvykle odehrává i odpolední odpočinek dětí, rozkládají se tam lehátka a slouží ten prostor k volným hrám, pohybovým hrám. A v té části s umyvatelnou plochou se kromě vzdělávacích aktivit odehrává stolování, ať už svačiny, obědy. Takže takhle nějak je rozdělen i ten prostor, který vidíte na obrazovce před sebou. A vy vidíte, že ten návrh toho uspořádání té třídy je utvořen tak, že člení ten prostor třídy do takových učebních zón nebo koutků, kde ty děti mohou spolupracovat, volně si hrát, je tam prostor pro práci ve skupinkách, zároveň je tam i místo pro společnou práci a nějaké setkávání celé té třídy. Nejčastěji se to právě odehrává na tom koberci, v komunitním kruhu, kde ty děti se scházejí a sdílí společné zážitky, a to je také místo pro nějakou frontální práci paní učitelky s dětmi. Členění toho prostoru obvykle bývá řešeno pomocí nějakých nízkých regálů, polic, pomůcek s materiálem, které strukturují ten prostor tak, že každý ten koutek, který je nějak tematicky zaměřený, ve své blízkosti obsahuje skříňky, v nich jsou pomůcky, které děti používají právě pro aktivity v tom daném koutku. Takže třeba koutek pokusy a objevy, který vidíte, tak uprostřed té místnosti má vlastně do L-ka jako police, v nich jsou obsaženy pomůcky vhodné právě pro ty pokusnické a objevovací činnosti nebo probadatelské učení. Tak. Je vždycky také důležité, aby to prostředí třídy obsahovalo i nějaký prostor pro uložení osobních věcí dětí a učitele, takže i paní učitelka tam má stůl, děti mají nějaké poličky nebo šuplíky na uložení svých osobních věcí, včetně třeba lůžkoven v případě těch předškoláků nebo dětí v mateřské škole. Tak, a teď už se pojďme podívat na to, jak to může vypadat konkrétně v tom prostoru. Tak tady máme vlastně jako ukázku takového uspořádání prostředí třídy. Můžete na tom vidět, jako že se jako skutečně paní učitelky nebojí jít těmi skříňkami do prostoru a ten prostor skutečně vlastně jako strukturují, aby děti mohly mít pocit toho zázemí těch jednotlivých koutků. Stejně tak tady se můžeme podívat zase na další ukázku takto členěného prostoru. Vidíte tady třeba i paravány, které nám mnohdy mohou posloužit k tomu, že děti si ten koutek uzavřou a jsou zároveň jako jednoduše přenosné, že je možné s nimi v tom prostředí prostě pohybovat a ty koutky třeba vytvářet i flexibilně. Tak. Tady je další ukázka členění prostoru do učebních koutků. Tady bych třeba chtěla upozornit na to, že můžete vidět, že tady paní učitelky využily ty nízké skříňky, ten takový regálový nábytek, kdy z jedné strany je využívají a ukládají do nich pomůcky do toho prostoru v té kobercové části.
A ty skříňky, které teď vidíme zády, tak zase v nich jsou uložené pomůcky směrem k těm stolkům, které vidíme na obrazovce. Takže jde o to, aby děti měly materiály a pomůcky dostupné, měly je po ruce a v blízkosti těch prostor, kde s nimi mohou pracovat. Tak, tady taková další ukázka podnětného prostředí uspořádaného do koutků. Tady na téhleté ukázce, ono to tak není možná z té fotografie patrné, vždycky ty fotky tak trochu zkreslují, ale můžu prozradit, že tahle ta třída není příliš velká a odehrává se v ní vše, děti tam i obědvají, i se tam rozkládají v té zadní části, potom lehátka a takový častý prvek v některých mateřských školách dosud je to, že ty dvě části prostoru jsou rozdělené takovými těmi koženými zašupovacími dveřmi, takže tady to paní učitelky vyřešily tak, že tyhle ty dveře odstranily, aby vlastně ten prostor tak nějak jakoby vzájemně propojily. A s pomocí nábytku, který byl k dispozici, který třeba i rozšroubovali, protože původně v té třídě byla taková velká nábytková stěna, tak ten prostor potom takhle rozčlenili do těch jednotlivých koutků. Někde právě k tomu členění se zdá, jako, že ty nábytkové stěny, které třeba máme k dispozici, jsou takové jako nešikovné, ale skoro vždy je možné je jako rozebrat a vytvořit z nich menší skříňky, které nám pak slouží k těm předělům do jednotlivých center. Tak. Tady další ukázka, tady zase vidíte, že třeba ty paravány si na míru nechali vyrobit z nějakého lamina. Tak. A tohle je poslední ukázka z prostředí třídy mateřské školy. Čili vidíte, že ten prostor je skutečně využitý. Nepracuje se s tím, že by ty skříňky byly vlastně podél stěn, že bychom jimi jako obehnali ty stěny a doprostřed dali ty stolečky, ale ten jako klíčový princip je vytvořit z těch skříňek vlastně ta zákoutí pro individuální i skupinovou práci dětí, protože ty koutky, když ty děti vlastně jako mají krytá záda, tak je vedou k daleko většímu soustředění, neruší se vzájemně mezi sebou. Tak. Dostáváme se k vám, co pracujete ve školách základních, a zase tady mám takový nejprve plánek toho, jak například může vypadat uspořádání třídy na prvním stupni, takže vidíte, že tady nenajdete žádné tři řady lavic jako vhodné pro frontální výuku, ale to prostředí je členěno zase do těch učebních center, která umožňují jak tu práci ve skupinách, tak samozřejmě potom každý může pracovat v té skupince na svých věcech individuálně, jako je to vhodné i pro tu samostatnou práci. Důležitý je samozřejmě také prostor pro společná setkávání a tu práci frontální, tu společnou. To se nejčastěji děje na koberci nebo nějaké volné podlahové ploše, kam si třeba děti nosí sedáky a třeba před tabulí si vytvoří nějaký půlkruh nebo kruh, ve kterém pracují.
Stejně tak jako v mateřské škole jsou tady důležité police s pomůckami a materiálem, který mají děti ke svému aktivnímu učení k dispozici. A stejně jako v mateřské škole, i tady mají prostor pro uložení svých osobních věcí. Tady jsou to na tom plánku ty žákovské regály, nebo i paní učitelka tady má svůj stůl a prostor pro uložení svých pomůcek. Tak. A teď se zase pojďme podívat na to, jak reálně to uspořádání může vypadat. Možná ještě jako znovu podotknu to, že to, jak konkrétní prostředí uspořádáme, je vždycky jako jedinečná a originální záležitost. Že všechny ty plánky nebo fotky, které vám tady ukazuju, jsou vždycky záležitostí šitou na míru té třídě. To znamená, záleží, kde máte umístěná okna, kde jsou dveře. Jo, všechny tyhle ty parametry je potřeba zohlednit, když ten prostor utváříme. Tak tady vidíte několik skupin stolů. Jedna ta skupinka těch stolů, těch lavic uspořádaných do skupiny tady teď není viditelná, protože se nachází za tou bílou skříňkou. Tohle je další ukázka toho, jak ten prostor uspořádat a členit. Vidíte zase, že mezi těmi jednotlivými koutky jsou skříňky otevřené, ve kterých je obsažený materiál, se kterým děti mohou pracovat. Tak. Tohle je další ukázka. Vždy v té třídě základní školy se nachází tedy prostor pro společnou práci. Tady můžeme vidět na koberci, některé děti pracují, jiné pracují ve skupině. Tak. Další ukázka uspořádání prostoru do koutků, do center aktivit. Tady z té ukázky je patrné, že ta třída třeba úplně neumožňuje členit ten prostor pomocí těch skříněk. Nedokázala jsem tuhle tu třídu vyfotit celou, ale v téhle té třídě je potřeba vytvořit prostor asi pro 28 až 30 dětí, takže tady třeba paní učitelka volila ten prostor pro uložení pomůcek a materiálů ve skříňkách, které jsou po obvodu místnosti. Tak, další ukázka. Tady bych možná vypíchla vlastně z toho paletového nábytku vytvořenou takovou pohovku nebo sedačku, která patří vlastně k tomu koutku, který je zaměřený na čtení a psaní. Ve skřínce jsou k tomu umístěné materiály. Tak já vás už teď nechám vlastně prohlédnout si ta prostředí. Takže nějak takto uvažujeme, když hovoříme o té strukturovanosti prostoru do těch učebních zón. A dostávám se k těm dalším parametrům. Vypíchla jsem si tady tři, které zase budu komentovat na těch následujících ukázkách. Tak je to
dostupnost pomůcek a materiálů, jejich rozmanitost a nějaká logická strukturovanost ve smyslu, že je moc fajn, když každý ten koutek je nějak zaměřený a pomůcky, které k tomu koutku máme k dispozici, nanosíme a zhromáždíme je, združíme je prostě do toho jednoho centra. Tak k té dostupnosti, tak tam já myslím, že je to takové jako logické, že ta dostupnost je vždycky fajn, když ty skříňky jsou otevřené, už ta otevřenost v tom policovém nebo regálovém systému je něčím, co ty děti jako vizuálně vybízí k tomu si ty materiály vzít, vybrat. A z hlediska prostoru šetří to také velmi místo, protože ve chvíli, kdy máme ve třídě skříňky, které mají dvířka nebo nějaké šuplíky, tak tam je vždycky pak potřeba myslet na ten prostor pro to, aby to šlo otevírat, a to samotné samozřejmě nám zabírá místo. Takže pokud třeba i máte takové skříňky, které ta dvířka mají, tak nejjednodušší řešení je prostě ta dvířka odšroubovat a vytvořit si z nich takovýhle otevřený sektorový nábytek. Tak, tady další ukázka té dostupnosti materiálů a pomůcek. Je to myšleno také jako i s ohledem na možnosti dětí, takže třeba tohle to jsou fotky z mateřské školy, kde je důležité, aby ty pomůcky byly ve výši očí dětí, děti si je sami mohly vlastně brát, vracet je zpátky na svá místa, nemuseli vlastně žádat paní učitelku, aby jim z nějaké vysoké police pomůcku podala, což zase samozřejmě zvyšuje ty kompetence té samostatnosti. Z hlediska rozmanitosti pomůcek a materiálů, tak zase můžeme se na to koukat z toho věkového hlediska. A já bych vám teď ráda nabídla jeden takový pohled na tu rozmanitost. Možná jste se někteří z vás setkali s pohledem na schopnosti dětí prostřednictvím takzvané Gardnerovy teorie mnohačetných inteligencí, kdy pan Howard Gardner říká, americký psycholog říká, že každé dítě má a každý člověk má několik typů inteligencí, to znamená, že inteligence je strukturovaná. A je velmi vhodné, když prostředí mateřské školy, ale i základní školy nabízí dostatek podnětů k těm jednotlivým typům inteligencí. Co bych vám k tomu velmi doporučila, je publikace Každý je na něco chytrý Tomase Armstronga. Je to publikace, která vyšla v nakladatelství Portál, kde se vlastně k té teorii mnohočetných inteligencí, k tomu, jak se to pozná u dětí, čím se děti projevují, co jim jde, co je zajímá a jak ty jednotlivé typy inteligence rozvíjet, včetně pomůcek a materiálů, které jsou k tomu vhodné, tak tyhle ty náměty naleznete v této publikaci. A já jsem na začátku zmiňovala vzdělávací program Začít spolu, který je právě typický tím, že prostředí třídy je členěno do takzvaných center aktivit, neboli těch učebních koutků. A ta centra aktivit jsou tvořena právě na základě myšlenky teorie mnohačetných inteligencí. To znamená tak, aby ke každému tomu typu inteligence děti našly v prostředí třídy, ať už mateřské nebo základní školy, nějaký koutek a dostatek podnětů, které prostě odpovídají jejich zájmům, jejich silným stránkám. Takže vy si tady můžete přečíst, která centra, které koutky jsou
obvyklé v mateřské škole, které koutky jsou obvyklé v základní škole. Já vlastně z praxe vnímám, že paní učitelky a učitelé jsou tvořiví, takže často ta centra mají úplně i jiné názvy ještě, než ty, které tady si můžete na obrazovce přečíst, že třeba centrum ateliér bývá něco jako tvořílek, centrum dílna, třeba kutílek. Je moc fajn, když i ty názvy těch koutků vytváříme společně s dětmi a zapojujeme je do toho. A zase bych na příkladech několika těch ukázek vám chtěla ukázat, jak to potom vypadá, ta centra aktivit. Takže tady na té fotografii vlevo můžete vidět Centrum pokusy a objevy v mateřské škole. Vidíte, že vlastně do takové desky jsou vyříznuté otvory, do nich jsou vložené ty plastové boxy, které vlastně slouží třeba k pokusům s vodou. Ta voda tam není trvalé, protože ne vždycky máme tu možnost mít něco jako umyvadlo přímo v tom centru, tak tady děti vlastně třeba jako pokusy s vodou mohou dělat přímo díky těm plastovým boxům. Vpravo Centrum tvořivého psaní na základní škole, zase vybavené skříňkou s vhodnými pomůckami a materiály. A tady vlastně za zády té dívky vlevo pak můžete vidět i boxíky na uložení osobních věcí jednotlivých dětí. Nejčastěji tyhle ty boxy slouží jako takové sběrné portfolio na materiály, pracovní listy, prostě výrobky, které ty děti si tam ukládají. Tak. Další centrum je dílna. Je to taková ukázka zase z mateřské školy. Já jsem záměrně vybrala z mateřské školy tahle ta dvě centra, protože ona nám hodně korespondují ještě jako s jedním principem, ke kterému se dostaneme za chvilku. A to je vlastně, že podnětné učební prostředí je to také tehdy, když to není jenom jako hra na něco, ale když děti mají možnost pracovat s reálnými pomůckami. Takže tady vidíte v té dílně prostě pily, kleště, kladívko, dřevo na opracovávání, svěrák, prostě jako reálné nářadí, které děti v dílně mohou používat. Stejně tak jako v centru domácnost. Tady to je ukázka z mateřské školy, která do centra domácnost má zavedenou vodu, takže je tam jako opravdový dřez, ve kterém děti, když dělají přípravu nějakých jednoduchých pokrmů, ať už jsou to nějaké jednohubky, obložené talíře, koktejly a tak podobně, tak vlastně tady v tom centru si mohou potom umýt i nádobí. Z téhle ukázky vyplývá i to, že to centrum domácnost paní učitelky využívají jako místo, kam je umístěn pitný režim pro děti, že si tam v průběhu dne chodí nalévat čaj nebo vodu. Tak, teď jsme zase u základní školy, taková ukázka z centra objevů, neboli někdy to centrum je označováno jako takové centrum vědy. Takže zase vidíte, že ta podnětnost toho prostředí souvisí s tím, že se prostě nespokojíme s pracovními sešity, prvouky vlastivědy, přírodovědy a s encyklopediemi, ale že to prostředí obohacujeme o reálné věci, se kterými děti mohou pracovat. Tak,
Dostáváme se k dalšímu parametru podnětného učebního prostředí a to je jakási přehlednost, že věci mají své místo a existují pravidla pro to, jak ty pomůcky ukládat. O té střídmosti už jsem trochu mluvila. Propojenost se živostem jsem také teď naznačila. A ten devátý, poslední parametr se týká bezpečí, takové psychické pohody. Tak. Takže tady zase pohled do police nebo skříňky, kdy vidíte, že přehledné ty pomůcky a materiály jsou už jenom proto, že jsou prostě uložené do nějakých boxů, čili má už ten box dává určité pravidlo pro ukládání. A zároveň si můžete všimnout, že každý ten box je označen nápisem a v některých případech také ještě obrázkem, vlastně fotografií, kterou paní učitelky vytiskly, zalaminovaly a na ten box nalepily. Čili vizuálně je jako patrné a jasné, co do které té krabice patří. Tak, tady se nám ten princip ještě opakuje. Zase můžete vidět jednotlivé boxy. Možná si kladete otázku, jestli je to vlastně jako nutné ty boxy takhle označovat v případě, že jsou takhle průhledné a děti přece vidí, co do těch boxů patří, tak já bych vás podpořila v tom, že je to moc prima mít ty boxy, přestože jsou průhledné, označené. A to třeba už jenom z toho důvodu, že když děti jdou stavět ze stavebnic a vezmou si 3-4 boxy z té police, do které jsou umístěné stavebnice a vysypou je všechny na koberec, tak to velmi potom usnadňuje uklízení ve chvíli, kdy se má uklízet, protože je zřejmé u toho prázdného boxu, co do něho, jaký typ stavebnice do něj vracet. A na tom levém obrázku si můžete všimnout, že jsou kromě toho označení samotného boxu, takže ještě vlastně symbolem, tím obrázkem té pomůcky je označená ještě i pozice, do které ty materiály nebo ty krabice ty děti mají ukládat. Čili nejenom jako ta samotná bedna, ale i ta pozice v té skřínce vede děti k tomu, že věci mají svoje místo. A tohle je třeba něco, co bych jako velmi doporučila nejenom ve škole mateřské, ale i ve škole základní, u pomůcek, které vlastně stabilně v tom prostoru máte, neobměňujete je, ale vyskytují se vám tam třeba po celý školní rok, tak věnovat tu práci a péči tomu, že to takto označíte. Protože to velmi pomáhá naplnit dětí takový potřeb bezpečí, jistoty, struktury, řádu. Prostě vím, že když ráno přijdu do školy, do školky, tak na tom stejném místě ty věci nacházím. Jo, protože vlastně ta situace, kdy odpoledne si tam někdo hraje a protože a ve chvíli, kdy nemáme ta místa označená a děti tudíž vlastně ty krabice vrací tak, jak se jim to jako hodí, tak to každý den vlastně vytváří situaci chaosu, jo, kdy každý den vlastně musíme nejdřív něco najít, něco objevit a tohle to je moc prima, když to těm dětem takhle usnadníme. Protože my to v tu chvíli neusnadňujeme jenom dětem, ale my to hlavně usnadňujeme sami sobě jako pedagogové, protože tím ty děti velmi osamostatňujeme. Tak.
Čili tady třeba vidíme ten stejný princip z prostředí základní školy, konkrétně z centra matematiky, kde zase v těch regálech je jasné označení, co kam se dává. Tady je evidentní, že pracují s hejného matematikou, protože tady mají místa, kam se dávají parkety, geobordy, gumičky, tabulky a tak podobně. Na tomhletom snímku bych vám ráda demonstrovala to, co znamená střídmost, nebo co aspoň já si představuji pod pojmem střídmost. Tak zaprvé tady můžete vidět opět to označení trošku jiným způsobem, než jsme viděli na těch předchozích slajdech. Tady zase vidíme, že ty police jsou označené symboly. V tom případě té levé fotografie jsou to symboly čtverců, čili modrá kostička, dvě kostičky, červená kostka, dvě kostky a stejně tak jsou označené i krabice nebo pomůcky a znamená to, že v případě takového didaktického materiálu, jako jsou různé pucle, didaktické hry, je dáno, do jaké té police se pomůcky uklízí. Mnohdy tohle označení po domluvě s dětmi může být využito také z hlediska obtížnosti. Jo, že materiály třeba s jednou kostičkou znamenají, že to jsou ty jednoduché, lehčí, s dvěma kostkami, náročnější, těžší. Vedle jsou použité symboly čtvereček, trojúhelník, čtverec a kolečko a zase je to vlastně návod, kam ukládat ten materiál, ale to, k čemu se chci dostat, je ta střídmost. Když se vlastně jako podíváte do těch polic, tak je potřeba si říct, že to není to všechno, co v té školce nebo škole máme k dispozici, ale dáváme do těch polic k dispozici dětem pouze to, co v nějakém daném čase očekáváme, že budou používat. A potom ty materiály můžeme obměňovat. Protože ve chvíli, kdy ty police jsou plné, ty materiály jsou navrstvené na kupách a děti v podstatě jakoby nevidí, ty materiály je vizuálně nelákají, tak jsou vlastně takové jako utopené v tom množství. Takže tohle je něco, co také jako velmi doporučuju ty materiály třeba obměňovat, část jich odnést do nějakého skladu, skříně, kde prostě nemusí mít všechno ty děti k dispozici vždy po celou dobu školního roku, ale ty materiály třeba i ve vztahu k tématu obměňovat. Protože tenhle ten způsob, tahle ta střídmost zajistí, že je tu větší pravděpodobnost, že si ty děti ty pomůcky vyberou. Jo, protože je upoutají, prostě vidí na ně. Tak. K tomu propojení se životem a reálným materiálům tady mám ještě takové další ukázky, že ty reálné materiály mohou být i takové ty věci s tím nedokončeným koncem, kdy nevíme, jestli prostě z toho budeme něco tvořit, stavět, vytvářet nějaké matematické sudoku, takže můžeme mít to prostředí obohacené o knoflíky, klacky, mušle, korkové zátky, víčka od PET lahví a tak podobně. A na té levé fotografii to je z nějaké skříňky z koutku pokusy objevuje, tak vidíte, že je tam prostě váha, je tam takový černý ubrousek, pod kterým se děje nějaký pokus se značkou, že neodkrývat zákaz přístupu světla. Tak.
A tohle je něco, co bych vám jako velmi doporučila, protože mnohdy na ty materiály propojené se životem a na to obohacené prostředí nám stačí, když efektivně dokážeme komunikovat a spolupracovat s rodiči, kteří nám mohou to prostředí pomoct obohatit, aniž bychom ze školního rozpočtu prostě investovali tisíce. Tohle to je ukázka z mateřské školy, kde se paní učitelky rozhodly vytvořit nový koutek, Centrum pokusy a objevy, a protože zjistili, že v podstatě tak kromě lupy a nějakých jako dvou, tří encyklopedií k té badatelské výuce, k těm pokusům a objevům toho mnoho nemají, tak si vlastně sepsali, co všechno by si představovali, že by ten koutek měl obsahovat, jaké pomůcky a materiály, a požádali o to rodiče tím způsobem, že vlastně na nástěnku vyvěsili text toho znění, které máte před sebou. Takže rodiče požádali o to, aby se zapsali, kdo má něco z těch materiálů, tak ať to prostě přinese. A já jsem tuhle tu fotku pořizovala v době, kdy to ještě ta akce byla otevřená, běželo to, ale i kdyby k těm věcem, ke kterým se nikdo nezapsal, už se nic nestalo, tak vidíte, že jako ti rodiče s velkou ochotou jako dokáží prostě podpořit to, že jejich děti se budou učit zajímavě, že mnohé ty věci prostě mají, buď to díky své profesi, anebo třeba i někde doma na půdě. Tak, tohle to je jiná ukázka vlastně téhož principu, kdy zase paní učitelky mají takovéhle šuplíčky, je to třeba bezvadné i na nějaké tvořivé psaní, kdy v každém šuplíku, to jsou takové ty šuplíky na hřebíčky, dá se to koupit v Baumaxu nebo v nějakých takových těchhletěch marketech pro kutily. A každý ten šuplíček je označený jedním písmen abecedy a rodiče byli vyzváni k tomu, aby podle začínajícího písmene vybavili ty šuplíky předměty, které na to písmeno začínají. Takže taková jakoby také dobrá pomůcka na rozvoj přečtenářské gramotnosti a čtenářské gramotnosti. Tak. A neodpustím si tenhle ten snímek, který říká, že když s námi takhle rodiče spolupracují a něco přinesou, tak i oni si zaslouží obohacené prostředí, to znamená nějaké vizualizované poděkování na nějaké nástěnce, prostě někde nějakém místě, kde se mohou dočíst třeba i o tom, jak jiní rodiče přispěli podnětnému prostředí v mateřské škole. Tak. A dostávám se vlastně k poslednímu tomu bodu, tomu devátému, že podnětné prostředí má i takovou tu psychosociální dimenzi, není to jenom to materiální, ale je to také to, jakým způsobem máme nastavené vztahy mezi dětmi. A věřím, že hodně z vás máte zkušenosti s tím, že ty vztahy upravujete pomocí pravidel, která společně vytváříte s dětmi. Pro mě bylo strašně složité vybrat z těch desítek fotografií, která k pravidlům, která tvořily děti, mám k dispozici, tak jsem vybrala alespoň takovéhle dvě ukázky, kdy na té levé straně vidíte takovou tu celotřídní úmluvu, kde jsou ta pravidla shrnutá. Je z nich patrné, že se na těch pravidlech děti podílely, ilustrovaly je, vytvářely je, sepisovaly a potom vlastně každý
takhle v tom kolečku má svůj podpis, je to takový jako plakát, který visí v té třídě a samozřejmě se s těmi pravidly pracuje v průběhu školního roku při řešení jednotlivých situací. Vpravo další varianta toho, jak graficky vlastně vytvořit pravidla s dětmi, a to je pomocí fotografií, to je také takový jako velmi osvědčený jako způsob, že s těmi dětmi, se kterými to tvořím, tak děti navrhují, když navrhnou pravidla, tak pak vlastně navrhnou, jak by to mohlo vypadat na té fotce, takže tady třeba děti takhle tímhle způsobem navrhly, že může vypadat pravidlo, jsme kamarádi, pomáháme si. Tady několik takových jako podnětů k tomu, jak ta pravidla s dětmi tvořit. Já z toho snad vypíchnu jenom to, co vnímám jako důležité, že když s dětmi ta pravidla vytvoříme, tak je fajn, aby byla umístěna na nějakém viditelném místě ve třídě, abychom s nimi mohli pracovat. Takže třeba taková ta pravidla pro vzájemné vztahy je fajn mít umístěná někde v místě, kde se scházíme všichni společně v kruhu pro společnou práci, ale stejně tak můžeme mít pravidla, která upravují chování dětí na nějakých jako jednotlivých místech ve třídě, což například může být, já nevím, třeba v umyvárně typu, že voda patří do umyvadla, jo, nebo nějaké kapičkové pravidlo, tomu říkají paní učitelky taky. Tak taky je primá, když ta pravidla jsou i na místech, kde teda očekáváme jejich dodržování, a klíčové je, aby jsme s těmi pravidly pracovali, protože to, že je vytvoříme, je jedna věc, ale ten pocit té psychické pohody a jako dobrých vztahů vzniká tím pravidelným používáním. Tak k té psychické pohodě a takovému nejenom psychické, ale možná vlastně i fyzické pohodě patří také to, když v prostředí třídy myslíme na nějaké relaxační koutky, prostě místo pro odpočinek, pro čtení. Je možné je vytvořit třeba takhle jednoduše prostřednictvím matrací a paletového nábytku, nebo tady třeba jenom kobereček, polštáře. Tohle, ta fotka vlevo je takový velký hit v mateřských školách, teď, co jsem se tak v poslední době setkala, a děti to milují, takovéhle ty jako pelíšky, které vytvoříte jednoduše, tady je to vlastně jako v podstatě v prostoru skříňky, v tom spodním fochu té skříně, kde vidíte tu teleskopickou tyč, na kterou je připevněný závěs, který se dá jednoduše zahrnout. Má to samozřejmě i svoje pravidla, že těch dětí tam nemůže být 10, ale že třeba tenhle pelíšek je pro 2 děti. Mnohé děti to fakt jako potřebují pro takový svůj komfort a takový pelíšek bývá využívaný. Nebo na základní škole zase to může být prostě jenom takový malý kouteček tady s názvem počteníčko na paloučku. Mezi ty strategie, které podporují ten pocit pohody a takové sounáležitosti, patří také to, že v prostředí třídy máme vlastně vizualizované, že kdo jsme, to jsme my. Čili vlevo fotka ze základní školy, kdy na začátku školního roku se vydali na společnou plavbu a v tom tématu si prostě děcka vytvořili lodičky, každý se svým jménem, umístili k ním svoje fotografie. A je to zase něco takové vlastně jakoby třídní tablo, že my všichni tvoříme tu třídu, patříme sem. Ta ukázka vpravo je z mateřské školy, kde děti vlastně kreslili jako své portréty. Jo, to jsme my, třída všeteček.
A ještě možná takový jako další tip, který podporuje tu sounáležitost, když myslíme i na to, že společně slavíme narozeniny, máme to prostě jako nějaké rituály a v té třídě můžeme mít umístěný takový kalendář dětí, který vyznačuje, které děti v kterém měsíci mají narozeniny. Tak to je taky takový další tip. Takže já vlastně tímto to pomalu ukončím, protože vidím, že čas už se nám i naplňuje. A chtěla bych to shrnout v několika těch takových bodech, že to podnětné prostředí pro učení se je určitě vždycky, když nabízí těm dětem aktivní učení, vlastně to činnostní prožitkem. A k tomu, aby ty děti se mohly učit činnostně prožitkem, tak tomu prostě potřebují nějaké podněty, materiál, a o tom jsme mluvili, jo, o tom vybavení, strukturování toho prostoru. Ono to potom vlastně jako velmi umožňuje těm dětem být samostatné. A moje zkušenost je taková, že když to prostředí je vlastně strukturované a naplňuje dětem ten pocit bezpečí, jistoty, struktury, tak je to jako takové klidové, prostě daleko větší soustředění, méně lítání po třídě, méně takových jako ruchů a konfliktů. Takže je to vždycky jako fajn i pro nás z toho učitelského hlediska. Samozřejmě, že to podnětné prostředí přináší větší individualizaci, že si tam každý může vybrat to, co mu je takzvaně po chuti, umožňuje dětem volit si. A tím, že tenhle ten typ uspořádání prostředí vlastně vybízí děti k velké samostatnosti, spolupráci ve dvojicích, ve skupinách, k tomu, že děti něco společně vymýšlí, řeší, plánují si svoji práci, tak to všechno vlastně jako vede k rozvoji jejich klíčových kompetencí. A jako za mě, a tím vlastně to nějak jako tak končím, je to ta chvíle, kdy já jako učitel mohu být v roli toho facilitátora, či chcete-li průvodce, jak se dneska říká, jsem prostě někdo, kdo je víc v pozadí. Celé to nestojí na mě, ale je to na těch dětech, na jejich aktivitě. Ale k tomu, abych vlastně mohl dojít, tak potřebuju vytvořit podmínky. A ty podmínky na úrovni toho materiálna, toho podnětného učebního prostředí jsou klíčové. Protože když mám takhle vytvořenou třídu, tak do ní se mě potom ty činnosti jako plánují už sami, nebo velmi snadno. Tak ještě tady budete mít pak k dispozici v prezentaci také nějaké zdroje, ze kterých k tématu můžete dále čerpat. A já se s vámi vlastně tímto loučím, končím prezentaci, ale vlastně neloučím se teda ještě úplně, protože předpokládám, že budou nějaké otázky, pokud už jste napsali do chatu. Je tady otázka, která souvisí s tím, zda nevadí, když děti sedí u jídla separátně od sebe, jako je to na tom plánku, jestli si děti zvykly, že u vás v mateřské škole mají děti ty stolky spojené na to stolování, tak je to opravdu jako otázka zvyku. To stolování, když probíhá v těch centrech aktivit, tak má všechny ty parametry, že děti si nachystají prostě
prostírání, trénují u toho sebeobsluhu a prostě jedí odděleně jako v menších skupinách, které se v podstatě podobají tomu, co známe, když jíme v rodině, že je nás u stolku, tak je třeba 4 nebo 6. Tak já tady vlastně vidím několik otázek, které se mi jakoby spojují v takovou jako pochybnost, nebo to jako zda je skutečně možné ty pomůcky mít takhle k dispozici, zda vlastně ty pomůcky děti neničí, jestli je jako opravdu vracejí na svá místa, tak k tomu bych řekla, že je to vlastně jako otázka kultury v té třídě, kterou společně s těmi dětmi budujeme od samého začátku. A moje zkušenost je taková, že když ten prostor ty pomůcky vlastně jako nabízí od začátku a učíme se s nimi nakládat a pracovat, tak jako děti většinou nemají jako potíž to dodržovat. Já to řeknu jako na takovém konkrétním příkladu. A to je třeba jako koutek hudby. K němu jsem žádnou fotografii pro vás neměla, ale je obvyklá, že v centru hudby, ať už na základní nebo i v mateřské škole, mají děti k dispozici Orfovy nástroje, mají k dispozici třeba i klavír nebo nějaké keyboardy, které jsou tam. Často ty keyboardy mají ty jednotlivé klávesy barevně označené a mají k tomu třeba zalaminované písničky, které už se učily, vlastně takové jako ty barevné noty. Podle nich mohou hrát, aniž by třeba jako ty noty znali. Tak Je to opravdu jako otázka těch pravidel, no? Že třeba na ten klavír je pravidlo, že může na něj hrát jen jedno dítě a hraje jenom podle těch not. Nebo i u těch orfových nástrojů v tom koutku hudby je tam zase pravidlo, že třeba tam mohou být maximálně 3 děti, jo? Že to není pro 10členou skupinu, ale je tam nějaké omezení. Jo? Je to pořád vlastně jako o těch pravidlech. A když ty děti mají tyhle pomůcky jako k dispozici permanentně, tak nevzniká takový ten moment, který známe v případě, že orfovy nástroje vlastně jsou ukryté v kufru ve skříni a vynáším ho na světlo světa jenom ve chvíli, kdy jsem se rozhodla jako učitelka, že prostě teď s tím budu pracovat. Tam pak totiž jakoby vzniká ten moment, kdy ty děti potřebují vlastně každý si to zkusit, nasytit se, takže s tím prostě hrkají, štěrchají a jako mě to v konečném důsledku vede, že tak tohle dál jako nejde, pojďme to vrátit zpátky. Čili jsou-li ty materiály k dispozici vlastně jako permanentně a je-li tam jakoby ta důvěra těm dětem a jsou na to pravidla, tak se jako většinou s těma pomůckama neděje nic tak hrozného, jako že by se ztrácely nebo je děti ničily. Tak já myslím, že bych se s vámi pro tuto chvíli rozloučila. Velmi děkuju za vaši pozornost. Pokud vás něco z mé prezentace inspirovalo, tak držím palce při realizaci, anebo máte v prezentaci ještě i odkazy na zdroje, kde se k tématu můžete dozvědět více. Přeju hezký zbytek dne, mějte se krásně, nashledanou.